Jak urychlit vyřízení žádosti o hypotéku? Jak nabídnout klientovi půjčku na zařízení bytu právě tehdy, když ji potřebuje? Jak zvýšit návratnost marketingových investic? Jednoduše, potřebujete jenom správná data a digitalizované procesy. Představujeme vám Dataligence, jedinou datovou platformu, která vám pomůže vytvořit inovativní online bankovní produkty a srazit časové i finanční náklady. Dataligence pracuje s nejrozsáhlejší a nejkvalitnější databází informací o nemovitostech v České republice. Obsahuje statisíce transakčních a nabídkových cen z celé republiky a další klíčové informace o bytech, rodinných domech i komerčních budovách. Co to znamená? Banky díky našemu řešení Valuator 2.0 a valuačnímu modelu, se kterým je seznámena i Česká národní banka, umí již dnes ocenit nemovitost v průběhu několika vteřin. Klient tak hned ví, na čem je. Banka mu pak může nabídnout online hypotéku, ušetří peníze za odhadce a celý proces se tak zrychluje a směřuje k digitalizaci. Platforma Dataligence ale zvládne mnohem víc než jenom oceňování nemovitostí. Díky flexibilní API vrstvě se napojíme do vašich systémů a obohatíme je o data, která vám umožní klienta efektivněji oslovit a připravit mu nabídku přesně podle jeho životní situace. Příklad? Aktivně klientovi nabídnete hypotéku na investiční byt, protože budete vědět, že vlastní další nemovitost, kterou může ručit a jeho ekvita je vysoká. Nebo mu nabídnete úvěr na rekonstrukci vybavení, protože máte informace o stáří budovy, ve které nyní žije. Díky datům se vám otevřou zcela nové obchodní příležitosti. Srovnatelně kvalitní a obsáhlou databázi informací z realitního trhu vám nedokáže nabídnout nikdo jiný. Dataligence se stane motorem vašich digitálních produktů. Digitalizujte a personalizujte s námi.